Tak, dámy a pánové, je 18 hodin 6 minut. Měli jsme 6 minut na opozdilce, jak z řad zastupitelů, tak i z řad občanů. Dovolte mě vás přivítat na dnešním 12. zasedání zastupitelstva obce Kněžpole. A tak, jak bývalo dřív zvykem, tak předám řízení funkce panu místostarostovi Hančíkovi. Takže dobrý večer, dámy a pánové, i za mě. Také bych vás tu rád přivítal na 12. zasedání zastupitelstva obce Kněžpole. Jak už bylo řečeno, dnešní zastupitelstvo budu řídit já. Ze zasedání zastupitelstva obce bude pořízen zvukový i audiozáznam. A rád bych připomněl, že zasedání zastupitelstva obce se bude řídit schválícím jednacím řádem. To znamená, slovo budu udělovat pouze já, slovo budu odjímat pouze já a časy budeme taky dodržovat. Jo, takže to bych to říkám jenom na úvod a byl bych rád, kdybychom tady to dodržovali. Vzhledem k počtu zastupitelů můžu říct, že dneska jsou prozatím omluveni pan Švehla, pan doktor Jiří Jakšík a aktuálně i pan inženýr Petr Lapčík, Radek Lapčík, který teďka se nachází kousek, ale začneme bez něj. To znamená, přítomno je aktuálně 12 členů dle prezenční listiny. Omluveni jsou, jak jsem říkal, pan doktor Jakšík Jiří, pan Petr Švehla a zatím je nepřítomen pan inženýr Lapčík Radek. Přejdeme k volbě návrhové komise. Jako předsedu návrhové komise jsme pro dnešní zasedání navrhli pana Lukáše Uherka, jako členy návrhové komise pana inženýra architekta Michala Bělovského a paní Dagmar Sovišovou. Je nějaký jiný návrh? Pokud ne, tak přejdeme rovnou k hlasování. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Nehlasoval? Výborně, děkuji. Přejdeme dále k volbě ověřovatelů zápisu. Jako členy ověření zápisu navrhujeme pana Martina Kaňu a pana inženýra Ivana Kabányho. Je nějaký jiný návrh? Pokud ne, přejeme prosím hlasování. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Nehlasoval? Výborně. Zapisovatelkou dnešního zasedání zastupitelstva obce se určuje paní bakalářka Lucie Foltinová. V tuto chvíli teda můžu konstatovat, že zastupitelstvo je usnášení schopné. Dle prezenční listiny je přítomno 12 členů zastupitelstva obce. Dva členové jsou omluveni, jeden je zatím nepřítomen. Ověření zápisu ze zasedání zastupitelstva obce konaného dne 10. října 2024. Ověření provedli paní magistra Andrea Uřenová a pan inženýr Radek Lapčík. Je zápis v pořádku? Takže výborně, děkuji. Potom se ještě doptáme pana inženýra Radka Lapčíka. Veškeré podklady dnešnímu zasedání obdrželi zastupitelé prostřednictvím aplikace UZOP. Pan zastupitel Zdeněk Uherek podklady obdržel v tištěné formě. Já bych tedy takže poprosím do zápisu 18.09 z nepřítomného člena zastupitelstva pana inženýra Tlapčíka se stává přítomný člen, tudíž jsme opravují své tvrzení, je přítomno 13 členů zastupitelstva obce, čímž se na usnášení schopnost nic nemění. Já bych poprosil předsedu návrhové komise, aby uvedl návrh usnesení v tom, že jsme se dohodli na předsedovi, členovi návrhové komise a na ověřovatelích a měli bychom si schválit návrhem usnesení. To se nikdy nedělalo. Já bych to přešel, to se takto nikdy nedělalo, takže zkusme normálně se vrátit zpátky k tomu programu. Já bych se jenom poptal tady pana inženýra Lapčíka, který tady došel a neslyšel to, co jsme začínali, protože byl ověřovatel z minulého zápisu, tak bych se jenom zeptal, jestli ověřovatel zápisu ověřil a potvrdí jeho správnost. Tak potvrzuji, ověřil jsem, zápis je v pořádku. Tak a přejdeme na té dvojce. Dobrá, tedy přecházíme k bodu číslo 2, co je schválení programu zasedání. Navržený program zasedání, včetně materiálu k jednotlivým bodům, obdrželi zastupitelé společně s pozvánkou. Příloha číslo 12/2/2024. Přečtu nyní navržený program. Bod číslo 1 zahájení, bod číslo 2 schválení programu zasedání, bod číslo 3 kontrola usnesení, zpráva starosty obce,
Bod číslo 4. Návrh na odvolání člena rady a jmenování nového člena rady obce. Bod 5. Mimořádná odměna členovi zastupitelstva obce panu inženýru architektovi Michalu Bělovskému. Bod 6. Rozpočtové opatření číslo 9/2024. A bod 7. Závěr. Teď bych rád vyzval všechny přítomné, zda by chtěl někdo rozšířit program o další body. Tak, já se jenom hlásím a chtěl bych upravit jenom bod číslo 4, kdy návrh na odvolání člena rady obce už je dnešním dnem zbytečný, neboť od včerejška, jak všichni dobře víte, zastupitelé, byli jste s tím seznámeni e-mailem přímo, tak pan Petr Hubáček se vzdal místa člena rady obce, a tudíž bod 4 bude pouze redukován na jmenování nového člena rady obce. No, dobře. No, tak to mu hlasovat. Tak, nedoplním teda. To se vím, že to občanů dost, a na druhou stranu stále mě vždycky chybí ta diskuze na závěr. Když tady hlásí rozhlas, že srdečně zvete občany, tak myslím, že je trochu slušnost dát jim prostor, takže navrhuju diskuzi jako před závěrem zařadit s tím, že bychom si měli zvážit, jestli prostě rada obce nebude tuto diskuzi tam prostě dávat vždycky, protože jako, tak jak to říkám, když hlásíte rozhlas, srdečně vás zvene na zasedání zastupitelstva a diskuze tam není, tak to vypadá, přijděte, ale jako neříkejte radši nic. No. Takže v této chvíli rozšíření programu na bod číslo 7 bych dal diskuzi a bod číslo 8 závěr. Má někdo? Já teda lesím můžu. Bod 7 diskuze jsme nedávali především proto, že z minulého jednání zastupitelstva se stalo takřka virální video po celém Zlínském kraji a bylo to právě pro bod diskuze. Diskuze byla taková, jaká byla, nechci se k ní vracet a nerad bych opakoval stejnou formu diskuze i dnešní jednání. Proto normálně si myslím, že jedenkrát můžeme udělat změnu, protože opravdu 15 zhlédnutí na obec, která má 1065 obyvatel, včetně nemluvňat, je, myslím si, dostatečné množství. Pokud teda chceme znovu absolvovat diskuzi ve stejném módu, jaká byla minule, já proti tomu nic nemám, protože když budu samozřejmě hlasovat proti, tak zase budu za špatného a za arrogantního, já nevím ještě jakého, ale opravdu nemyslím si, že zrovna ta diskuze v minulém zasedání nám udělala nějakou kladnou reklamu. Tak to bych chtěl říct jako to, že tady se prostě diskuze posledně prostě stala, jaká se stala, není důvodem, aby příště další nebyly nikdy. Jako snad nebudeme tady říkat občanům, že když prostě se tady jednou zvrtla diskuze, tak už žádnou dělat nebudeme, pro boha. Tak jako k čemu my ty lidi máme zastupovat, my si jich máme vyslechnout a jestliže mě někdo řekne, že protože se jedna diskuze nepovedla, tak nebudeme diskuze dávat. No tak to jsme tu tady zbyteční jako pánové, my jsme byli zvoleni, aby ty lidi zastupovali a když si ani nevyslechneme, jo, tak takový argument starosto, ten je prostě naprosto nepřijatelný. To, že se někomu nelíbí, že probíhá diskuze, jak proběhla, a tak nemůže být prostě podkladem pro to, že už další diskuze nebudou, pro boha. Vidíte to? Moment, ještě jsme... Moment, tak domluvil jsi, výborně. Ano. To jsem neřekl nic. Já ještě jsme tu diskuzi ani nezahájili a už se tady hádáme a děláme si tady normálně čárky. Já mám strach totiž, že s tou diskuzí nám za chvilku s takovou... Klid. Budete v klidu aspoň? Klid. Já mám strach totiž, že s těma diskuzami nám za chvilku dojdou radní a možná i starostové. Já si můžu dát slovo. Tak zaprvé, já jsem svoji rezignaci na funkci radního dovodil taky odůvodněním. A tím pádem je to pro mě uzavřená záležitost. Pokud tady má někdo něco v diskuzi, zakazovat diskuzi nebo nepřipustit. Já si vzpomínám minulé zastupitelstva, ty byl první, který šel za tím, aby diskuze vždycky byla. Takže to je, já se nemíním tak v tomto momentě rozčilovat, ani to někde odhání nemám důvod. Já jsem svoje řekl a tím to pro mě končí. Jestli budou mě občané diskuzi, je to jejich věc. A v rámci demokratického řízení tohoto zastupitelstva mi to připadá absolutně absurdní. Tak, ano, pan Gabány. Pan Gabány,
Já, pokud si dobře pamatuju, tak tady prakticky u každého bodu v rámci řádného programu je vždycky umožněno i ozvat se přítomným občanům nebo dát nějaký příspěvek do diskuse. Nikdy to nebylo nějakým způsobem potlačováno, tak nevím, jestli je nutné opravdu ještě potom na závěr dávat nějakou velkou všeobecnou diskusi, která dobře, kdyby to mělo nějakou kulturní úroveň, nebyl bych vůbec proti, ale jelikož se tu pořád vyskuje zas a teď už takové vykřikování z pléna, není to podle mě důstojné, takové vstupy. Ano, dejme, pokud tady jsou rozumní lidi, kteří ví, jak se mají chovat a poslouchají předsedajícího, tak není nic proti. Opakuju, máme ke každému bodu je možné zvednout ruku a každý může říct k tomu bodu, co vlastně chce říct a vyjádřit se. A nevím, proč teda ještě dělat nějakou diskusi na závěr. Pozorní, poslední výstup k tomuto bodu. Tak je k tomu další věc, Ivane. Existují problémy občanů, které bych nám tady asi chtěli říct, když přišli. Chce si, ano, máš pravdu, ke každém bodu je diskuze, je to podle zákona obcí, že vlastně se člověk může vyjádřit před hlasováním. Jo, i přítomní. Já se bavím spíš o bodech, které jsou jaksi nad rámec toho projednávání. Samozřejmě oni můžou mít na nás dotazy, oni můžou mít dotazy na různé věci, které se v obci dějí. My jim máme odpovědět, pokud jim neodpovíme a neznáme odpověď, máme jim povinnost odpovědět do 30 dnů písemně případně. Jo, pokud prostě takové věci budou. A myslím si, že prostě, já myslím, že je tady těch víc než zastupitelů, takže asi by si zasloužili tu diskuzi udělat. Ano, já bych je chtěl vyzvat, aby prostě se to nezvrklo tak, jak to vypadalo minule, aby prostě to překřikování nebylo, ale v každém případě myslím si, že bychom měli diskuzi prostě dávat do programu vždycky, s tím, že prostě se jako budeme muset nějakým způsobem dostávat do stavu, kdy se to nesmí zvrtnout. Jo, máme poučení, jak se bude a jak to bude pokračovat. Jo, věřím, že prostě i ti, co tu sedí, že nebudou prostě už se chovat tak, jak chovali, stejně tak jako zastupitelé, prostě, kteří prostě se nechávají vytočit do barevna potom a to, co vzniklo minule. Jo, takže pořád trvám na tom, aby jsme tu diskuzi dali a aby jsme ji dávali. Pravidelně. Jenom krátce. Jsou e-maily, je možnost oslovovat radu přímo i písemnou formou a je to vždycky lepší, než tady se nic nevyřeší. Tady začnou padat invektivy, nevede to k ničemu a nějaké řešení tady na místě čekat je asi, každý chápe, nesmysl. Pořádně se to nezapíše ani, takže výsledek za mě mizerný. Ale prosím, nechte hlasovat. Tak. A k tomu ještě má někdo tady k tomuto bodu, kromě pana Uherka a pana Jakšíka něco, protože už jste vyčerpali své možnosti. Nemáte k tomu nikdo nic? Tak, vrátím se ještě zpátky k programu. Je tady ještě někdo, kdo by chtěl rozšířit program o nějaký další bod? Žádný bod tam nemáme, výborně. Tak a teďka budeme o daném bodu hlasovat, než si schválíme program zastupitelstva. Takže já teda ze své pozice přečtu návrh bodu o tom, zdali ten bod tam zařídíme nebo ne. Takže ptám se, kdo je pro, aby byl přidán bod diskuze do programu zastupitelstva obce, ať vyjde ruku, prosím, kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdo se zdržel? 1. A kdo nehlasoval? Nikdo. Takže musím konstatovat, že navržený bod nebyl přijat většinou, tudíž není zahrnut do dnešního zasedání zastupitelstva obce. A proto poprosím předsedu návrhové komise, aby přečetl návrh usnesení programu. Takže
často než spole navrhujete to, co udělat. Za první zahájení, za druhé schválení programu zasedání, za třetí kontrolu usnesení zprávy starosti obce, za čtvrté jmenování nového člena rady obce, za páté mimořádná změna členovi zastupitelstva obce inženýru architektu Mikulu Bělovskému, za šesté rozpočtové opatření číslo 9/2024 a sedmé závěr. Výborně. Takže pojďme hlasovat, kdo je pro, aby proběhl tento program v tomto znění. Ať zvedne ruku, prosím, kdo je pro? 11. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Takže zdrželi se pan Hubáček Petr a pan Uherek Zdeněk. A kdo nehlasoval? Takže dále bych navrhoval, aby případná diskuze probíhala i hned po projednání daného bodu a rovněž, aby k tomuto bodu bylo přijato i hned usnesení dle jednacího řádu zastupitelstva obce. Návrh na usnesení, já teď ještě čtu, takže já dočtu a potom, jo, děkuju. Návrh na usnesení podá předseda návrhové komise a hlasování bude veřejné. Dávám tedy o tomto bodu hlasovat, kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Nehlasoval? Tak. A já jenom si dovolím jednu věc o při hlasování o novém navrženém bodu nebyli jmenováni ti, co se drželi a ti, co byli proti. Já, jestli vám to nevadí, abychom dodrželi jednací řád, tak vás poprosím ještě jednou, na to se omlouvám, nevím, jestli to paní zapisovatelka, bakalářka Lucie Foltinová stihla zapsat? Má to nahrané. Stačí nám to. Ale tam to bude bez jmen. Je to tam? Jména tam nebyly, tam bylo 6-6. Jo. A jo, takhle, jo. Jo. Dobře, tak. Jo, dobře, super. Paráda, dobře, tak tím pádem budeme se zdržovat, děkuju. A teď dám teda slovo panu Jarkovi. Když už je tady ta věc slyšená, že tam není diskuze, jsou tady občané obce, tady chci upozornit, že paragraf 16 zákona obcích vám dává možnost, pokud je 0,5% občanů, kteří chtějí nějaký bod projednat, tak ho můžou požadovat projednání na zastupitelstvu, případně v radě obce. S tím to znamená, že 6 občanů, když podepíše prostě projednání určitého bodu, tak je povinností rady obce projednat to do 30 dnů, z toho by, že by to mělo být nějaký výstup, a co se týká zastupitelstva obce do 90 dnů. Takže kdo chce nějaký bod projednat, doporučuji prostě, ať se domluví s 5 dalšíma občanama obce a tento, zapíše to paragraf 16, nevím třeba který odstavec, už to si nepamatuju, ale taková možnost se naskýtá, takže musím vám říct, že prostě pokud se chcete k něčemu vyjádřit, tak si to budete muset asi řešit tímto způsobem. To můžu? Tak, děkujeme za vstup a přejdeme tedy k bodu číslo 30, kontrola usnesení, zpráva starosty obce. Podklady obdrželi zastupitelé obce společně s pozvánkou, výpisy usnesení rady obce číslo 55 až 58, měli přílohou číslo 12/3/2024. Já teda předám slovo starostovi obce Kněžpole, aby nám seznámil s tímto bodem. Vážené kolegyně zastupitelky, vážení kolegové zastupitelé, vážení hosté našeho jednání, dovolte mi vás všechny přivítat zde na sále kulturního zařízení na v pořadí již 12. jednání zastupitelstva obce. Je to ani ne jeden měsíc od našeho posledního jednání, ale události, které následovaly krátce po našem 11. jednání, byly takového rázu, že jsem musel toto jednání svolat na dnešní den a vyřešit tak situaci, která si o řešení říkala. Dnešní datum má sice jiné historické konsekvence, ale snad se tentokrát dobereme pro obec nejlepšího řešení i bez osudového výstřelu z oného křižníku na obrázku za mnou. Rada obce se sešla od zářijového zasedání zastupitelstva celkem 4x a projednávané body jste si mohli přečíst ve svých podkladech. Vesměs se jednalo o standardní provozní záležitosti nutné pro hladký průběh chodu obce. 10. zasedání zastupitelstva proběhlo 12. září, a hned o následujícím víkendu jsme jako obec a její občané řešili problémy spojené s povodní. Ostatně o tomto tématu bylo i naše 11. jednání zastupitelstva, kde jsme probrali průběh celé povodně a také kroky, které činili ti, kteří měli povodně řešit a kde bychom se měli poučit a dělat příště věci jinak. I když, a to zaznělo několikrát, každá krizová situace je jiná a nikde není napsáno, že nás příště příroda nepřekvapí úplně jinak.
Co je dnes jisté, tak povodeň vylepšila jak vybavení obce, zakoupili jsme 3 úplně nové vysoušeče a dle slov těch, kteří je již užívají, tak jsou velmi účinné. Tak jsme v mezičase nakoupili i vysavač pro vysávání vody z zatopených prostor. Další materiální vybavení budeme pro naše hasiče pořizovat v následujících týdnech. Co je dobré připomenout, je i to, že jsme získali finanční dotaci na pořízení nového čerpadla od nadace Agrofert, a to ve výši 66 000 korun. Tyto peníze jsme už investovali do nového čerpadla Mamut 2400, které máme již doma a bude jistě vítaným příspěvkem ke zvýšení akceschopnosti naší jednotky sboru dobrovolných hasičů. Pozitivní zprávou je i shoda, která byla při společném jednání rady obce a zástupců SDH ohledně dalšího rozvoje naší jednotky a uvažovaných investičních akcích, které by jí měly v budoucnu podpořit v jejím rozvoji a s ní spojené vyšší míře zabezpečení obce proti řádění přírodních živlů. Pomalu se začíná rýsovat definitivní podoba zastávek a chodníků na horní cestě. Semafor zmizí již během zítřka a do příštího roku bude veškerá doprava bez omezení. Příští rok v březnu začne rekonstrukce pod mlékárnou a tam si opět užijeme provozu autobusů v náhradním režimu, nejen přes prázdniny, ale tady to bude na podstatně delší dobu, od března asi až do října. O tom, jak to bude ve finále příští rok vypadat, tak o tom se bude ještě jednat se zainteresovanými v následujících měsících. Snad najdeme opět přijatelné řešení pro všechny, jak pro cestující, tak i pro dopravce. Pokud jste si všimli, tak už jsou namontovaná i svodidla mezi vozovkou a tokem Mistřického potoka, o kterých jsme se tu několikrát zmiňovali, že na místě chybí. A samozřejmě už jsou namontované i zastávky, které už tam jsou. Na předminulé schůzi jsme projednávali i možnost nákupu rodinného domu číslo popisné 116. Možnost nákupu se sice na internetu objevila, ale představy současného majitele o ceně této nemovitosti jsou diametrálně odlišné od našich představ. Na základě svých zjištění na místě a na základě finančního rámce, který jsme od vás jako zastupitelé dostali, jsem kontaktoval firmu, zastupující majitele a nabídl jim nějakou cenu s tím, že jsme ochotní dále jednat a ta cena nikdy nepřesáhne 2 miliony, jak jsme se tady domlouvali. V žádném případě nemíníme jít na inzerovaných 6 390 000 korun. Odpověď byla celkem rychlá a zamítavá, nicméně si myslím, že na tuto cenu mnoho kupců slyšet nebude. Ještě jednu dokončenou akci dnes zmíním. Je to rekonstrukce kříže před kostelem svaté Anny. Kříž byl v létě demontován a těsně před hody jsme jej dostali zpět v novém hávu a s výhledem na další opravy až za několik desítek let. Na opravu kříže nám byla přislíbena i dotace z fondu Zlínského kraje a během listopadu budeme postupně dokládat všechny dokumenty tak, abychom vyhověli podmínkám dotace. Samozřejmě musím na tomto místě poděkovat i panu Martinákovi, který se o tuto rekonstrukci zasloužil největší měrou a naši historickou památku tak zachoval i pro příští generace. Pomenul jsem hody a u těch i zůstanu. Hody proběhly na konci října a opět byly k vidění krásné kroje, optimistické úsměvy všech zúčastněných i diváků. Doufám, že spokojení byli ve výsledku i stánkaři a kolotočáři. Plánovaných kulturních akcí nás čekají teď o víkendu hody babské. V sobotu 7. prosince, tedy na sále, bude po roce opět vánoční koncert Mistříňanky, na který vás zvu. A v poslední adventní neděli 22. prosince od 16 hodin si zapište do poznámek tradiční rozsvěcení kněž polského Betléma před kostelem. Nedílnou součástí zprávy starosty je i zpráva o plnění úkolů daných zastupitelstvem na minulých jednání zastupitelstva obce. Jedním z takových úkolů bylo i prověření možností, jak na přestupky v oblasti nedodržování obecně závazné vyhlášky o pálení rostlinných zbytků. Jak již bylo minule řečeno, možnosti obce i starosty jsou velmi omezené a jsou pouze na úrovni dokumentování stavu a následného přenesení podkladů pro vyřízení na přestupkový odbor městského úřadu. O tom, jak by to také mohlo vypadat a jak by to dnes nakreslil pan Lada, tak o tom je ten obrázek na zdi za mnou. Některé věci se ale budou v dohledné době měnit a určitě s těmi novými opatřeními budete včas seznámeni. Druhým úkolem ze září bylo uložení celkem 8 milionů korun na půlroční terminovaný vklad. I když nás malinko pozdrželi povodně, tak termín 25.9. jsme stihli a tento úkol je tedy také též plněný. Vážené dámy, vážení pánové, jsme opět na konci zprávy starosty. Slyšeli jste vše podstatné z posledních 2 měsíců. Pokud máte někdo nějaké dotazy, pak je teď správný čas na jejich položení. Ano? Vracím se k tomu spálení.
jsou situace, kdy je to extrémní. A je to šílené někdy, jako protože ti lidi skutečně to přehání. A myslím si, že úkolem obce je i taková záležitost, aby tomu šli naproti a byli schopni se s těma lidma domluvit a dejme tomu odbřemenit je od určitých věcí, které by mohli i zlikvidovat v rámci naší technologie, kterou máme. Začíná to přecházet trošičku extrémně to pálení. Měli bychom si to uvědomit. To, co jsem teď zažil za ty poslední dva týdny, nebo co, tak to už je moc. Tam už je síla toho starosty, aby dokázal to lidma domluvit. Toho máme starost. Přenáme slovo? No. Já jenom budu krátce reagovat. Dal jsem to zpátky, vlastně dvě zastupitelstva, přišel jsem s výhláškou, která měla vlastně určovat jenom dva dny. Ti lidi měsíci, ti lidi ví, že je palící den, tak to spalí. Mi je jedno, jestli je vysoký tlak, nízký tlak, nebo včera pršelo, nebo dneska prší. Jako, já mám tolik potřeb, když jedu každý čtvrtek, každý úterý z práce, jak to tady vypadá z horní. Jako, vy jste mě nevěřili, jo? Ale ono to je to čím dál horší, jako teď v tom listopadu. Už jsem přemýšlel i o nějaké petici nebo o něčem, aby se k tomu vyjádří občané nebo nějaké na internetových stránkách, nějaké anketě nebo něco. Nevím, mně připadá, že když jim stanovíme fakt jednou za nebo dvakrát v měsíce, že oni to stejně spálí, ti lidi, mě jedno, jak bolesti pršelo nebo nepršelo. Ale nepodpořili jste mě nikdo, jako tady v tomto. Ale já chci, jako to už to tady zaznělo tehdy od starosty, problém je, teď budu mluvit teda za sebe, já jsem pálil v úterý, čekal jsem několik týdnů, až to uschne a modlil jsem se, aby to neprchne na prší. Protože to bylo haluzí a listí, v momentě, kdy to zmokne, tak je z toho marast jako blázen. Jo, byl nízký tlak, tak jsem to v úterý spálil. Bohužel prostě ve chvíli, kdy mě to nechá někdo pálit jednou za dva měsíce, tak mě to do toho mezi tím s prominutím nahčí asi třikrát, jo. A nespálím to nikdy, jo. Musím říct, že nepálím systematicky a takových myslím, že je tady docela dost. Jo? Že prostě spálí jenom to, co prostě tam na té zahradě je. Navíc prostě ten popel z toho dřeva prostě je hnojivo pro zahradu, takže to je druhá věc. Prostě ještě pokovače, ten rozklad té půdě potom jako trvá hodně dlouho, když to dáš. Takže ono prostě má to své pro i proti. A jak už jsem to říkal kdysi, a už to tady zaznělo taky, jako ty lidi nepředělá, že jestli to vlastně budete chtít pokutovat přes přestupkovou komisi, když to nebudou pálit. Opravdu tady cesta nevede prostě nikam. To je prostě opravdu omluvení s lidima jako a přesvědčovaný prostě, že takhle to nejde. Bohužel, tak jak to říkal Filip, jo, minule řekl tady sousedovi, no a co? A končí to. Myslím si, že žádná vyhláška nepomůže prostě k tomu, aby ti lidé tady toto dělali. Je to spíš o tom mluvení s nima a vysvětlovat jim prostě, že zapálit to tehdy, když se jim to hodí a tráva je mokrá. Ano, ten listopad je prostě problém, špatně to vysychá. Když ořežeš stromy prostě hned v říjnu, jo, tak to těžko velice rychle vyschne pořádně, ale prostě Počká se případně do hrana. Já jenom opět bych se opakoval, ale asi patrně je opakování matka moudrosti, takže budu muset, jako uvědomit si jednu věc. Vy řeknete, bylo to teďka extrémní. Souhlasím. A co máme? Listopad. Pokud znám semantiku slova listopad, tak padá listí. A já prostě, kdo má doma zahradu, takovou, jakou máme někteří mi tady, tak prostě ví, že dva kompostéry je otázka na dvě hodiny a potom 14 dní čekat. A jako a bohužel jiná možnost není. Dokážu pochopit zas ty, kteří říkají, to se dá do těch kompostérů. Ano, když mám zahrádku velikosti kulečníkového stolu, tak potom můžu samozřejmě kompostéry používat. Ještě budu mít zbytek volný. Ale jako jsme tady opravdu na dědině, kdy ty humna jsou velká, a skutečně těch stromů je tam fůra a já si nedovedu představit, že budeme řešit to tak, jak se tady navrhuje,
že se přistaví dva kontejnery ke každé zahradě a potom se to bude vozit nevím kam, když se to dá velmi rychle zapálit. A zhoří to, pokud je to suché. A víte, že tento týden a minulý týden to prostě jednoduše suché bylo. No tak jako proč budu čekat na něco, až mě doveze nějaký kontejner někdo? Jako za mě skutečně nečekejte, že já budu hlasovat na to, aby se pálilo dvakrát do měsíce. Říkám to znovu a pořád, budete pálit dvakrát do měsíce, fajn, takže potom budete pálit úplně všechno a všude a bez ohledu na to, jestli to suché, mokré, tvrdé, měkké, já nevím jaké. Prostě bohužel jsme asi na dědině a je potřeba se buď s tím smířit, naučit se s tím žít, samozřejmě nepálit tehdy, když nejsou na to podmínky, nepálit tehdy, když bude to mokré, když to bude smrdět jak něco, ale opravdu za mě měli bychom se s tím nějakým způsobem dokázat vyrovnat. A pokud je slušné počasí a vítr ten správným směrem, tak jako nevidím jeden jediný důvod. Já jsem vám tady dal schválně ten obrázek toho Lady. Jako, co by ten Lada maloval, když by nám slyšel normálně dneska to zastupitelstvo. To Lada maloval. Bude tam, můžu ještě, takže bude tam potom tady ten dron a bude si tam starosta psat poznámky normálně, koho kde práskne na městském úřadě. Potom? Jo. Já jsem to přece myslel trošku jinak. Přímá úměra je toho, taková, že kdo má velkou zahradu, má i velkou plochu na to, aby si to uskladnil a nechal to klidně zkompostovat a nemusí to dát rvat do kompostéru toho plastového kytu. Já znovu opakuju, že mám zahradu na firmě, která má skoro 3000 metrů čtverečních a mám tam jednu plochu, na kterou dávám a mám z toho de facto to hadiště. Ono se to strašně rychle sedá, jo, a ono se to úplně rozpadá. A druhá věc jsou ty větve. Jo, je to složitější, ale dá se to udělat tak, že ti lidi by si to vyvezli, ale je potřeba s těma lidima komunikovat. Klidně barák od baráku tam, kde nějaké tyto problémy s tím větším množstvím mají. Vždycky je to jenom o té komunikaci. A nepošle tě nikdo do KELu, jenom proto, že bude tak sobecký, že si to nenechá vysvětlit. To tě přijímáte. Ještě něco, Peťo Martin? To je všechno. Ještě někdo, ale ještě Zdeněk, ano. Já bych ještě k tomu jenom krátce. Máme tady ty spoluobčany, kteří tu dneska sedí, kteří teda dostali právě jako tu diskuzi, ale i bych chtěl vyzvat, aby prostě případně mluvili s těma lidma, kteří tady toto dělají a zkusili jim vysvětlit, že můžou nastat kroky, kdy vlastně, pokud nebudou dodržovat tady pravidla, která tady jsou, tak může nastat něco, co jim bude mnohem nepříjemnější pro další podání. No. Prostě to najevo je nějak v těch polských novinách nebo jiné. Tak, je to hotovo? No, tak ještě. Já ještě vlastně teda využiju svého druhého příspěvku podle jednacího řádu. Já bych se chtěl zeptat, já tam vidím pana Však my jsme ze stejné strany a my to děláme úplně stejně. Máme dvě stejné zahrady, stejně zhruba veliké. Vypálíte taky přece úplně stejně jak já. Jo? Jak se vám bude ten zákaz líbit, že budete vozit někde normálně to je suché haluze a někde k obecnímu úřadu do kontejneru? A kolikrát hlavně tam pojedeme? No? Už je problém, no, protože ta zásoba nás obklíčuje skoro ze všech stran, takže pokud nefouká vyloženě západní vítr, on přikočí tam počasí, no, takže se počnou stlačit do těch kontejnerů. No. Určitě. Ale to je to, co vám říkám. Zrovna bych se chtěl zeptat, jestli funguje tady ten sběrný důl na domácí hledu. No, funguje. No. To je naprosto realistická otázka tady to. Tak jako funguje, pochopitelně funguje. A někdo ochotný to tam vozit a schopný, tak to nebude asi jenom pan ale třeba i další lidi. Já teda vím, že už jsem vyčerpal, ale chtěl bych požádat ještě, bo máme tady štěpkovač. Pokud obec řekne, že štěpkovač bude fungovat tak, že lidi za to ne, protože řekněme si to pořád, je to pojitrát i o těch penězích, jo, že když nebudou mít možnost prostě to někde uskladnit, tak ať se to prostě někde naloží, nebo ten štěp tam prostě přijedou, naštěpkuje se to a pojede se prostě a já vím, že si ho můžou objednat, ale prostě bohužel nejsem si úplně jistý, kolik lidí si ho objednalo za tu dobu, to bych se chtěl zeptat.
Jakože jsem příspěvek neměl, tak můžu vstoupit do toho. A i proto se na nových internetových stránkách, které se brzy snad už rozběhnou, je tam právě i vzpomínáno na to, že tu štěpkovače máme, nebo tu štěpkovač máme, o tom, že o něm nějaká zápůjčka, nebo že nějaká zápůjčka je možná a tyto věci tam budou, nebo měly by být snadno dohledatelné, tak, aby opravdu každý, kdo má o to zájem a kdo i nemá, tak, aby opravdu to vybízelo k tomu, aby si všiml, že i toto vybavení obec vlastní a je k zapůjčení na obecním úřadu. Takže i z toho důvodu ty nové interesenty to budou nabízet. Já teď mám takovou myšlenku. Radek a Zdenku, já se omlouvám, už vyčerpal. To už bude k ničemu jinému. Tak až budeme v dalším bodě. Já dám k tomu, na nový stránka bude rezervační systém, ve kterém si budete moct jako občany podívat, do kdy to má rezervované. Je tam zahrnutý do toho i ten štěpkovač. A tak, jak bylo řečeno, je tady napsáno u toho, že štěpkovač je zdarma v případě toho sběrného dvora. V případě, si to chcete půjčit domů, tak je tam nějaká sazba hodinová. Samozřejmě je to o diskuzi zastupitelstva. Na druhou stranu je to přesně o tom, že pokud by se, tak jak říkal Peťa Hubáček, pokud by byl realizovaný sběrný dvůr na větší množství větví, tak je to samozřejmě zase jednodušší, že ten štěpkovač se nemusí převážet. Otázka je spíš to z toho prostoru, protože tak jak všichni víme, tak sběrný dvůr náš je svým způsobem plný, takže je to otázka spíš zamyslet se nad tím, jestli to nemá smysl svážet někam jinam. Typicky je to Bažantnice. Vedle Bažantnice máme, teď řeknu, volný prostor, kde se to klidně může nechat. Otázka je, kolik lidí by o to mělo zájem, ale zase je to spíš jenom o tom výkopu. Zkusit se zeptat, vyhodit tu myšlenku třeba na ty nové webové stránky a pokud o to ty lidi projeví a zájem, tak si myslím, že i obec nebude proti tomu, jakoby tam to sběrné místo na ten podzim prostě uspořádat. Protože za mě to, co tady bylo řečeno k těm suchým, to pálení, pokud omezíme, tak ty lidi stejně to budou, nechci říct, že to budou pálit. Pokud vám dva dny bude pršet, nebo týden bude pršet a zrovna to úterý vyjde po tady tomto dešti, nebo přímo v tom dešti, tak budete muset čekat další měsíc. Ani nemáte zaručené, že se prostě do toho trepíte. Takže já jsem spíš proti tím restrikcím a je to spíš o nějakém rozumu, o nabídce a hlavně o tom, že když vidíte, že to je suché, tak to prostě člověk spálí, ale čím víc mu dáte restrikcí, tak tím víc doženete do toho, že buď to bude pálit mokré, anebo to bude pálit mimo to, protože zase bude chtět, aby to bylo suché, takže mu de facto nedáte na výběr. On buď bude kouřit v den, kdy se kouřit má, ale bude kouřit třikrát tolik, anebo bude kouřit málo, ale v jiný den zase bude bitý za to, že to není ten pálící den. Takže za mě jako restrikce tady tohoto typu jako nedávají smysl. Ty dva dny v týdnu si myslím, že jsou takové rozumné, ty to nemusí to být úplně vypadné. Budeme mě předpokládat pracovní zasedání ohledně věcí, co se týká rozpočtu, ano. To můžeme rozebrat, tak bych to navrhl. Tamto právě jsem říkal v té zprávě starosty, že budete seznámeni s tím, jaká je teďka v současné době situace legislativní a i to, co nám došlo v podstatě za odpověď. Ne, takže my pokud... Ano, ještě Lukáš Vore. Poznámku k tomu. Všechno vlastně, co jsem měl tehdy připravené, tak jsem tam říkal, i ten štěpkovář, že se může vozit tráva ke hřišti všude a jako nikdo na to nereagoval. Takže, a ti lidi budou pálit každé úterý a čtvrtek. To je bude jedno. Teď jsme to viděli, je to, když to je mokré, stejně to úterý spálí, a i ve čtvrtek. Takže... Za mě to moc nepomáhá, ale možná to pomůže, když se dá na vědomí ten štěpkovač, možná to maličko pomůže. Jiné věci, jo, úplně. Tak super. Takže, vše, Luke? Tak děkuju. Tak, tím jsme nějak uzavřeli tady ten bod číslo 3, takže já poprosím předsedu návrhové komise. Zastupitelstvo obce Kněžkole bere na vědomí zprávu starosty obce, /4/2024. Děkuji. Tak přejdeme k bodu číslo 4 a to je jmenování nového člena rady obce. Tady bych s dovolením začal nejdřív já. Z událostí, které tady vyplynuly z poslední zastupitelstva obce, došlo k nějakým změnám v rámci, řekl, uskupení, nebo jak bych řekl, členů uskupení. Já a vlastně Andrejka Juřenová jsme se rozhodli, že dále budeme fungovat v zastupitelstvu jako nezávislí, že
si myslíme, podali jsme nějaké prohlášení, nechci o to zbytečně rozpitvávat, prohlášení je na internetových stránkách, spíš jenom jsem to tu chtěl zmínit, že to je jeden z těch asi důvodů a podnětů toho, proč byl vyvolán tento bod, který se postupně změnil z nějakého odvolání jenom na jmenování a tím asi bych jako naše nějaké působení dál zastupitelstvu nerozváděl. Naše cíle jsou, mluvím za oba, možná k tomu Andrika potom doplní. To, s čím jsme do toho šli, pořád trvá, chuť tam pořád je, nasazení taky a doufáme, že potom i ty výsledky, které by měly být schované za těmi cíly, ale to potom ukáže za dva roky, takže to se uvidí. Takže to jenom tolik za mě a předám slovo Andrejce. Není potřeba předávat? Máš tomu něco? Není potřeba, tak předám slovo starostovi, který tak, nepokračuje. Takže já teda si vezmu slovo. Původně ten bod se jmenoval návrh na odvolání člena rady obce. Mezitím, jak už víte, tak pan Hubáček sám rezignoval na post člena rady obce. A já bych mu tímto chtěl poděkovat za tu jeho dosavadní činnost v té radě obce, tak jak to bylo. Nejenom ty poslední dva roky, když jsme byli, ale i předtím těch 8 let, kdy pracoval jako místostarosta a byl respektovaným členem té rady obce. Vy samozřejmě všichni víte, že z těch našich vzájemných diskuzí to úplně nebylo, nebo bylo cítit, že nejsme vždy na stejné lodi, ale nikdy to nebyla ta aurora, jak byla na začátku, takže já prostě mám třeba na některé věci jiný názor, ale přesto budu pořád hájit to, aby on jako Peťa Hubáček ten svůj názor mohl říkat a ty názory jsme nějakým způsobem si mohli utříbit a potom jsme mohli z těch názorů vybrat to nejlepší řešení pro celou tu obec. Věřím, že teďka, když bude v podstatě mezi opozičními zastupiteli, takže tu svoji opoziční funkci bude chápat standardně a ne, že jak už to tady někdy v minulosti bývávalo, že ten, kdo je v opozici, tak hlasuje prostě naopak a často i proti zdravému rozumu, jenom proto, že je to opozice. Takže ještě jednou díky a přešel bych teda k tomu druhému bodu, a sice jmenování nového člena rady obce. Tady, jak už jsem naznačoval, tak v podstatě tím, že se změnili složení jednotlivých uskupení, které kandidovali do zastupitelstva obce, tak v podstatě nám teďka vychází lidovecká kandidátka, která má tři zastupitele, tak v podstatě na základě matematických úvah, standardních, matematických, žádných švindlovaných, tak je tam samozřejmě ten nárok na člena rady obce naprosto zřejmý a my jsme se mezi tím, než tady došlo vůbec ke svolání tady tohoto zastupitelstva, tak už jsme podnikli nějaké kroky společné, jak v rámci jednání mezi námi, kteří byli zvoleni za jednotlivá uskupení, tak i třeba zároveň s lidovci a podobně. Takže Petr Švehlu, strašně se omlouvá, jemu to líto, ale prostě bohužel dnešní akce, kterou měl naplánovanou dlouho dopředu, která souvisí i s jeho zdravím, tak prostě nešla odložit, takže já jsem od něho samozřejmě dostal podepsanou souhlas s kandidaturou a nyní je pouze na nás, zda pana Petra Švehlu do té rady jako pátého člena rady obce dovolíme. To je za mě asi tak všechno a nyní bych otevřel tu diskuzi. Této věci chtěl jenom říct, aby, když si vzpomenu na, je to dva roky téměř, co se volila rada obce, zastupitelstvo obce, všechny tady ty výbory a podobně, a pokud si dobře pamatuju, tak právě Petr Švehla paloval ani jednoho. Jenom celá lidovecká kandidátka hlasovala proti starostovi, místo starostovi, radním a tak dále. To si myslíš špatně, prostě vy jste prostě nezvedali ruku. Dneska máme tady paradoxní situaci, že tyto lidé teď jdou do rady a budou spolupracovat s těma, které nevolí. Promiň, asi tak. Ještě něco? Ještě něco? Ne? No, to jenom, aby věděli ostatní prostě, co probíhalo tady.
Dáme Lukášovi. Nejsou si vědom, že my jsme na já vlastně... Ty jsi tady nebyl. Já jsem tady nebyl. Ty jsi tady nebyl. Já jsem přišel... Bylo to tak. Nemá cenu ani rozdíl. Nevím, já jsem tady nebyl jako u toho hlasování. Byl tady Petr Knot. Já jsem jeho náhradní. Já jsem mluvil o kandidátce. No. Ale nemyslím si, že jsme tady jakože samozřejmě kandidujeme všetci za nějakou stranu, protože je to nutnost. Ale každý máme svou hlavu a na jakýchkoliv hlasování si můžete všimnout, že každý jako třeba z nás zvedá ruku pro to, co se mu líbí. Ne protože jsme z jedné strany, myslím si, že to je jako napříč tady plénem a ne jako tady nějaké nesmysly tady mluvíte. Tak teď si vezmu zavolím slovo já. Já si myslím, já navážu na Lukáše, já osobně si myslím, že hlavně jsme tady všichni proto, aby jsme tu obec někam posouvali. A to, jestli Ivan Gabán je fotbalista, nebo je za fotbal a je v jiném uskupení, než jsem byl já, a to znamená, že vlastně teď jako se budeme jak bavit, na zastupitelstvu jinak než na fotbale. Každý, co jsem se snažil dostat do zastupitelstva nebo byl vybrán, tak by měl chtít tu obec posunout někam dál, podle nějaké vize, své strany a tak dál. Ale cíl by měl být společný, posunout tu obec. A pokud my budeme pořád dokola se bavit o tom, jestli ten je s tama a já mu musím říct něco opačného, protože je s tama a nebudeme táhnout za jeden pro vás a budeme opravdu, myslím, že bylo hezké, že každý táháme za jiný ten konec toho lana, tak tu obec nikam neposuneme. A o tom, že tady budeme sedět Hančík nebo Kabány, je celkem úplně jedno. Ta obec musí růst, musí se někam posouvat. Už jsem tolikrát slyšel za poslední dva roky, jak okolní vesnice byly vždycky pozadu oproti Kněžpoli a jak teďka nás všichni předbíhají a Kněžpole je právě někde tam dole a teď se snaží ba naopak oni dostat na tu úroveň těch okolních vesnic. Co je na tom pravdy, já nedokážu posoudit. Ale minimálně se mi nelíbí ty řeči a minimálně já za sebe chci, aby to tak nebylo. A proto já za sebe můžu říct, že jestli tam bude v nějakém uskupení starosta jako Peťáčí nebo Ivan Gabány nebo kdokoliv jiný nebo ty Zdenku, ale budeme opravdu snažit najít ten společný cíl, tak si myslím, je to úplně jedno. Cílem je opravdu nějakým způsobem posunout to obec dál. Jako, tak to vidím já za sebe. Tak, ale jak jsem řekl, já jsem vůbec nenapadal, jestli někdo bude pracovat nebo ne. Já jsem jenom tady chtěl připomnět, jakým způsobem probíhalo hlasování a Petr Švehlal prostě byl ten, který tu seděl a hlasoval proti těm. To je jediné, co jsem tady řekl. Řekl jednu desetinu toho, co ty. Stačilo to. No. Tak. Má tomu ještě někdo, chtěl by tomu ještě někdo něco říct? Ne, já nemám vůbec důvod, já jsem se k tomu vyslovil ze začátku, dal jsem důvody, proč odstupuji, jestli si někdo vytvořil tady kampaň 1500 sážení, mohli možná přestávat stahovat trošku dřív, tak ať si to udělá jako z morálního hlediska, já si za svým stojím a tím to pro mě končí. Takže si volte nového radního. I ne. Vy? Ještě někdo ještě? Poprosím, ano. Tak já bych asi chtěla říct, že prostě názory se mění, mění se různé situace a když jsem tady nová, tak si mění i ty pohledy a stále se přichází s nějakýma věcma a proto jsem třeba i odešla, protože už třeba tak nesouzním s tou vlastně stranou a nemyslím si, že třeba když někdo hlasoval nějak před dvoma rokama jinak, že třeba ten názor teď jako nezměnil, protože já třeba sama jsem ten návrh. Já jenom vlastně bych mohl reagovat. Před chvilkou jsem to říkal, 10 minut to snad ani není. Že s Petrem Hubáčkem máme ty pohledy na věc skoro vždycky jinak. A pokud jste si jako zastupitelé četli dobře ten jeho dopis, tak ta poslední věta tam byla citovaná. Ono, když je citujete a je napsaná na papíře, tak vypadá úplně jinak, než byla myšlená ve skutečnosti. Pokud někdo neumí poznat nadsázku, ironický povzdech nebo něco podobného a cituje to, jakože je to doslova, tak já se potom bojím říct, že hlas zastupitele proti této věci, že takový zastupitel je na zabití.
Jo, to prostě potom bude zase samozřejmě použité proti mně. A poslední věc, kterou na to mám, nikdo přes YouTube žádnou kampaň nedělal. Já jsem pouze plnil tvoje přání, aby tam bylo všechno, aby to nebylo stříhané a že si na to počkáš. To tam opravdu bylo. To byla poslední věta předtím, než tady bouchal dveřima. Není starší výsledek než tři hodiny nebo tři dny. Já si za tím stojím. Ale invektiva tohoto typu, a já se k tomu nechci vracet, invektiva typu, že lidi jsou tady jsou ti lidi, kteří závidí těm, že neměli víc, je ze úst starosty z prostoty. Ale tím to pro mě končí, já to nechci dál natahovat. Já chci, aby to zastupitelstvo proběhlo v klidu, jo? A proto jsem do toho nezasahoval. Nebudu to natahovat. Pojďme dál. Tak dobře. Tak má ještě někdo něco tady k tomu bodu? Chtěl by ještě něco říct? Ne? Nemáme? Takže vlastně potom z té diskuze vyplynulo, že vlastně jmenováním nového hradního by měl být pan Petr Švehla. Ano, si se chválit. Takže no, ano. Takže poprosím předsedu návrhové komise, aby přečetl návrh usnesení a my hned půjdeme hlasovat. Zastupitelstvo obce Kněžpole navrhuje jako pátého člena rady pana Petra Švehlu. Tak, předně prosím hlasování, kdo je pro, kdo je proti, zdržel se. Musíš ale jmenovat. Ano, takže zdržel se pan inženýr architekt Bělský, pan Zdeněk Buherek, pan Petr Rubáček, pan Andřej Knot. Nehlasoval, takže tím se zvolil nový člen rady, kterým je pan Petr Švehla. Přejdeme teda k bodu číslo 5. A to je mimořádná odměna členovi zastupitelstva obce panu inženýru architektovi Michalu Bělovskému. Já zde předám jenom krátce slovo starostovi, který to rozvede a my se přesuneme k usnesení. Takže, jak všichni víte, zastupitelé, dostávali jste před nedávnem návrh pana architekta Bělovského ohledně možného řešení v lokalitě zvané Bíkovna, čili v podstatě tak, bychom si mohli tu Bíkovnu představit po nějaké rekonstrukci, po nějaké výstavbě, kterou by obec uvítala, poněvadž v současných podmínkách, kdy je tam sklad plus pracoviště našich zaměstnanců, technické zázemí a všechno možné, ale ta Bíkovna opravdu už přesluhuje hodně dlouho a já mám jenom strach, že když napadne trochu víc sněhu, takže nám spadne i střecha. Takže bych byl rád, kdyby se ta Bíkovna objevila velice rychle v nějakých investičních záměrech obce. A jelikož pan architekt je z oboru, tak jsem nechal samozřejmě na něm, aby jakýmsi způsobem se s tím popasoval. On už nějaké ty výsledky nám dával, a poněvadž ty výsledky bych rád používal i dál, nejenom dál s ním, ale třeba i dávat to vám na posouzení, případně třeba dát to i potom na zpracování projektové dokumentace jakoby formou soutěže, kdy budou oslovováni i třeba jiní, tak bych rád se nějakým způsobem s panem Bělovským na tady té Bíkovně podílel nejenom tím, že se domlouváme, co by tam mělo být a co by tam být nemělo, ale je taky potřeba ocenit jeho práci, kterou tomu věnoval. Konec konců, všichni, jak tady sedíme, tak by se měli mít zájem tu obec posouvat dál a v rámci svých možností a schopností využívat to, co umíte. A já opravdu myslím si, že každý, kdo pracuje pro tu obec nad rámec těch standardních povinností zastupitele, tak by to mělo být oceněno. Takže proto jsem navrhuju panu inženýru architektu Bělovskému v podstatě dvě měsíční odměny s tím, že ta odměna bude vyplácena teď za měsíc listopad a potom teda s panem Bělovským se budeme domlouvat, co a jak dál, případně si budeme dál ty naše nějaké návrhy, jeho návrhy, naše představy dávat dohromady a budeme to dávat do nějakého rozumné podoby, která bude dál potom použitelná. Takže asi takto. Takže za mě je tam jednoznačně návrh na dvě měsíční odměny. Já tím nemám problém s tím, že stejně dali otázka je, jestli Michal by
protože to samozřejmě bude nákladnější, co se týká toho, té činnosti, prostě taková projektní činnost, jako není záležitost dvou tady měsíčních odměn pro další období, pokud by teda na tom pracoval, se skrze tenhlesti teda jako zastupitel může do tady tohoto vstoupit, jako co se týká prostě, protože to by muselo být už nějaká soutěž. Samozřejmě. Otázka je, samozřejmě do toho vstoupit, on jako může být prostě, podle mě teda si myslím, že asi nemůže až, takže to, může. To není, až to může. Může. Může, dobře, ale musí to být soutěžit. Ano. V podstatě chci jenom od něho takový ten návrh, ten hmotový, nikoliv ten úplně do detailu zpracovaný, jakoby projektovou dokumentaci, to nepotřebujeme v této podobě. Vím, že mu to trvalo nějakou tu dobu, něco tomu věnoval, takže opravdu chci teďka momentálně ten stav, který má on v počítači zpracovaný, tak nějakým způsobem oceňovat. A potom, co se s tím bude dít dál, tak samozřejmě půjdeme formou soutěží, kdy budeme oslovovat třeba s i vícero projektantů s tím, že bude tam nějaká doba podání cenových nabídek a on samozřejmě se může soutěže zúčastnit a vyloženě záleží potom na rozhodnutí rady. Rada to bude schvalovat, on není členem rady, takže nebude ani ve střetu zájmu, je to prostě naprosto transparentní proces. Tak, je nám někdo? Máš někdo něco do diskuze? Ano, já, prosím. Jelikož vím asi, kolik mu to trvalo času, tak si myslím, že tady je psaná jedna, ty jsi říkal dvě. Ale to má strašně málo. Já jelikož vím, že protože je stejným členem komise, jako jsou já, vím, kolik bere peněz, je to asi 1300 korun plus minus, tak by mu jako zvýhnul tu odměnu aspoň na 5000. Jo, jenomže bohužel podle zákona o obcích, je maximálně 2. Jako bohužel. No a to nejde jako mimořádná odměna? To je už mimořádná odměna toto. Dobře, ale to kdyby dostal 10 000 za... Ano, ale on má vyšší základ, jako. Dvojnásobek toho, to znamená, když má starosta... No jasné, to už je to jasné, ale je to směšné. Moment. Ještě se zeptám tak, kolikrát i na dalším zastupitelstvu, nebo to je jak... Za rok. Za rok to je. Takže můžeš mu to dát v lednu, ale... Tak já si dobře, to bude motivovat. Tak já ještě jinak. Tak tím, že vlastně kromě toho návrhu, který nějakým způsobem proběhl, tak jsme měli s Michalem schůzku další v týdnu a nějaké představy jsme chtěli jenom, aby před pracovním zastupitelstvem nahodil, ať se bavíme konkrétně, protože je lepší vždycky se bavit o určitých věcech, než tvořit na místě v 15 lidech, tak z toho důvodu schválíme, neschválíme a budeme potom řešit dál. Technicky, prosím tě, z té odměny se platí taky odvody? Ano, ano. Takže všechno, co tam je. Ano. Nečisté krátko. No, vlastně. Nehlasovat. Budeme přečíst. Takže nemá k tomu už nikdo nic? Ne? Tak poprosíme předsedu návrhové komise. Zastupitelstvo obce Kněžpole schvaluje mimořádnou finanční odměnu členovi zastupitelstva obce inženýru architektovi Michalovi Bělovskému ve výši 2 měsíčních odměn. Odměna se uděluje za aktivní přístup při navrhování rekonstrukce výkovny pro budoucí využití v rámci potřeb obce. Mimořádná odměna bude vyplacena společně s odměnou za měsíc listopad. Tak, předně prosím hlasování. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Pan inženýr Michal Bělovský. Nehlasoval? Výborně. Takže usnesení bylo přijato. Předně prosím bodu 6, rozpočtové opatření číslo 9/2024. Tady já předám slovo paní Hruškové. Tady předám slovo paní Hruškové k rozpočtovému opatření, která nás seznámí s detaily tohoto bodu. Takže návrh rozpočtového opatření číslo 9 jste obdrželi v UZOPu. Co se týče příjmů, do příjmů jsme opět dostali příspěvek na zabezpečení vlastně programu na slavnosti vína, tak jak je to každý rok, ve výši 3626 korun 30 haléřů. Co se týče výdajů,
Rada obce doporučila zakoupení ještě jednoho kontejneru na hřiště, který bude sloužit jako sklad pro TJ Sokol Kněžpole a pro obec. Takže do výdajů se dal oddíl paragraf 3745, položka 6121, 250 tisíc. Není to jenom na samotný kontejner, ale je to včetně vlastně těch vedlejších nákladů, betonování, stavebního povolení nebo poplatků, doprava. Dále je to SDH Kněžpole, dáváme jim 66 tisíc, vlastně je to ta dotace, co se obdrží z Agrofertu, nebo jak se to jmenuje. Tam si prosím vás opravte, oddíl paragraf je 5512, ale položka 6122, protože se z toho zakoupilo čerpadlo, dali jsme to jako soubor. A dále dáváme mínusem 320 tisíc, je to oddíl paragraf 3326, položka 5169, je to akce oprava silnice na přesun kříže, který byl rozpočtovaný na letošní rok. Přesun kříže bude pravděpodobně až v roce 2027, ale asi v případě, pokud ten kříž bude ve vlastnictví obce. Zatím vlastně ve vlastnictví není, takže uvidí se, co bude dál. Financování třída 8 minus 7626,30 Kč. Takže když to zhrnu, příjmy 3626,30 Kč, výdaje minus 4000 a financování třída 8 minus 7626,30 Kč. Takové to velké rozpočtové opatření, kdy budeme narovnávat, vlastně bude v prosinci. To je asi z mé strany všechno. My jsme dělali rozpočtové opatření s tím, že tam se říkalo něco o tom, jestli nepřijdou nějaké refundace z dalších? Zatím vlastně refundace přišly, ale ještě není vyřešené ta hasičská, nevím, jak se říká, ta 0,2. Není to dořešeno? Není to dořešeno. Ano. My jako naše sbor dobrovolných hasičů je dořešený, ano, to by mělo být, to došlo vlastně poslední, ale není dořešený takové ty poloprofesionální, když se to musí řešit vlastně na úrovni obce. My jim to nerefundujeme, ale nám by měla poslat fakturu obec. Byly to ty obce, které nám tady pomáhají s tím zásahama. To byly Bílovice a Brod, myslím. No, toto není dořešené. Takže prostě obce, které měly hasiče, prostě, které nám zapůjčili, tady nám budou fakturovat. Záleží, jak ten hasič je braný. Pokud je to sbor dobrovolných hasičů, tak jak jsou na úrovni naši, tak refundujeme každého zaměstnance. Ale pokud je to ta 0,2, tak by nám to měly refundovat ty obce, pod které ta 0,2 oni patří. Já jsem to chtěl zjednodušit. Od obcí nám dojde nějaký... Měla by to i záleží na tom, jak ti starosté se domluví, jestli to budou chtět nebo nebudou domluvit. Zatím nevíme. Aby to bylo prostě srozumitelné, na co jsem se ptal. Má ještě někdo něco k tomuto bodu do diskuze? Nemá-li, poprosím předsedu návrhové komise přečtení návrhu usnesení. Zastupitelstvo obce Kněžpole schvaluje rozpočtové opatření číslo 9/2024, příjmy 3626,30 Kč, výdaje minus 4000 Kč, financování třída 8 minus 7626,30 Kč. Tak přijdeme prosím hlasování, kdo je pro, tak proti, zdržel se, nehlasoval, tak výborně, i tento bod prošel. Tak mě už nezbývá nic jiného, než se přesunu k poslednímu bodu, a to je závěr, ve kterém předám slovo starostovi a poprosím ho o ukončení dnešního postupu. Tak já myslím, že předsedající se zhostil úkolu dostatečně a mohl by si to klidně skončit sám, ale když jsem teda byl vyzván, tak já vám děkuji za dnešní účast, děkuji občanům za účast. Myslím si, že ten minulý exces, který jsme tady zažili, tak jsme dnešním dnem jakýmsi způsobem dali zpátky. Věřím tomu, že další zastupitelstva budou probíhat ve stejném stylu a
že opravdu nebudeme se opakovat, že se vyvarujeme starých nesmyslů a chyb. Děkuji a pěkný den.